sprintovací jízdu. A doufáme, že Bavorák vyhraje. Tak, Bavorák! Bavorák pěkně zapadl Adamse, a vypadá to, že bude dává křídla. Já děkuji, pánové a dámy, za podporu pro Petra Adamse. Tak tohle vozidlo sem prostě nepustím, to nejde. Zpátky, couvačka, předvjezd, takhle Bavorák prostě vypadat nemá. Tohleto je výsledek nějakých nekalých nočních aktivit. Hráč, když to učí. To je tak. No, tady se museli dít věci. Chudák motor, ten to má. A spíš turbo to má za sebou. A tady máme velká vozidla, rodinný kombík, rodinná limuzína s plnou osádkou na palubě, veze prominentní člen domácnosti, to znamená děti. Tady na palubě sedmičky. Tak uvidíme, jestli se teďka podaří lepší start Bavasovi. Až mu blikne červená a tak na zelenou může vystartovat. Tak tenhle start byl hodně lepší, ale znám se, že ta sedmička bude o dost těžší než ta pětka, zvlášť s takovou posádkou na palubě. Tak schválně. No jasně. Pětka, opět. Prostě touringy jsou tady nejrychlejší. Většinou. No, on už jednou jel. To si připrav foťák. Čau. Jednou už jel. 17. Ty vole. Ty vole, to je nájde. Kolik měl ty? Tady měli 11. Anička jediná. Oba dva se vraťte, jestli chcete mít vůbec nějaký čas, protože tohle se vám nepovedlo. Tohle není za 3, to je spíš za 5 teda. Já vás to budu trtit, dokud se to nenaučíte. Navračová tam bude blikat, pak tam skočí červená, na červenou se nikam nejezdí, že jo, kromě výjimek. No až tam potom skočí ta zelená, tak oba dva musíte vědět. Co ono? To jsou prostě, my to stojíme 2 metry dolar, ty vole. Obrovským plátičkem. Obrovská. No, jasně.
50 na 400 pade, ne? Tak, tady máme opakovaný start těchto kabrioletů. Schválně, jestli se to tak ukáže. No opět to bylo takové nemastné, neslané, ale oni se to časem možná naučí. Ale pěkně tady zasmrděla spojka, takže to možná už ani jeden z nich nenaučí. Mirda jako nejel. No. A po této jízdě si opět všechny stáhneme nazpátek, takže máme